Přeji vám hezké pondělní odpoledne. Jsme rádi, že jste s námi u Kraje zblízka. Olomoucký kraj připravil ve spolupráci se spolkem Potravinová banka a Charitou projekt na podporu lidí v nouzi. Takzvané banky potravinové a materiální pomoci mají vzniknout po celém kraji. Senioři mohou vyrazit na jednodenní výlet do zajímavých míst našeho regionu. Oblíbený projekt Seniorské cestování pokračuje i letos. Olomoucký kraj chce vytvořit po celém regionu banky potravinové a materiální pomoci pro lidi v nouzi, na které doléhají nejrůznější složité životní situace. První takové centrum pomoci už vzniklo v Olomouci a další v bývalých okresních městech mají být otevřena v září. V Olomouci v bývalých hanáckých kasárnách už funguje banka potravinové a materiální pomoci. Projekt pro lidi v nouzi, který připravil Olomoucký kraj ve spolupráci se spolkem Potravinová banka a Charitou. Na posledním zasedání zastupitelstva Olomouckého kraje jsme schválili individuální dotaci pro potravinovou banku v Olomouckém kraji. 3 miliony korun, která bude sloužit na zafinancování vzniku 5 okresních center materiální a potravinové pomoci. V tuto chvíli ta jednání jsou vlastně ve finální fázi. V Olomouci vlastně už to centrum vzniklo od 1. ledna, tam ho zajišťuje Olomoucká Charita. Máme tu trvanlivé potraviny a takisto dostáváme pravidelně od potravinových reťazců čerstvé potraviny, pečivo, ovozel, chladené a mléčné výrobky, mesové výrobky. V rámci materiálnej pomoci poskytujeme záujemcom nábytok, domáce potreby, vybavenie do kuchyne, lôžkoviny, periny, takisto aj šatstvo. Samozřejmě bude tam určitý rozsah sociální práce s tím klientem, ale nebude to vázáno na sociální službu jako takovou. To znamená, že ta dostupnost té pomoci má být opravdu nízkoprahová, tak aby každý, kdo ji potřebuje, tak po nějaké jednoduché depistáži, která ověří tu jeho životní situaci, tak aby se k ní opravdu rychle a jednoduše dostal. Kdo chce využívat pomoci potravinové a materiální banky, musí se zaregistrovat telefonicky, e-mailem nebo osobně na místě. Může přijít jednou nebo ve vymezeném časovém období i vícekrát. Našimi cílovými skupinami jsou lidé, kteří se ocitli v akutnej nouzi. Je tam velká skupina lidí, kteří museli odjít z Ukrajiny kvůli vojnovému konfliktu. Seniori, takisto aj rodičia, samoživitelia a mnohopočetné rodiny s deťmi. Záleží to od situácie záujemcu o pomoc, prípadne toho klienta, v akej situácii sa ocitol, môže to byť jednorázovo alebo dlhodobo a opakovane. Další taková centra pomoci potřebným mají být podle Olomouckého kraje zřízena také v Prostějově, Přerově, Šumperku a Jeseníku. Tuto chvíli máme s potravinovou bankou dohodnuto, že by se ta ostatní měla spustit od 1. září letošního roku. Ten projekt čekal primárně na rozjezd vlastně operačního programu POMPO, tomu pracovně říkáme, což jsou evropské peníze na nákup potravin a třeba drogistického zboží a jiné hmotné podpory, tak, aby opravdu odpovídala tomu objemu, po kterém je dneska poptávka. Oblíbené seniorské cestování, které organizuje a dotuje olomoucké hejtmanství, pokračuje i letos. Za pouhých 200 korun mají lidé na 60 let celodenní zájezd do vybrané lokality. První autobusy už vyjeli, na další akce se mohou lidé ještě hlásit. Hrady, zámky, muzea, lázně a další zajímavá místa k poznávání nabízí seniorům přes léto oblíbený projekt Seniorské cestování. Za podpory olomouckého hejtmanství už začalo jeho letošní pokračování. Vybírat si mohou z jednodenních autobusových zájezdů po celém regionu. Jak výlety, které se týkají zavedených míst, kde byli seniori velmi spokojeni, ať už jsou to například Zlaté hory nebo hrad Helvštín, ale chceme samozřejmě se zaměřit i na nová turistická místa, seniorům je nabídnout a samozřejmě zpestřit i gastrozážitky. Máme možnost objednávat buď přes internet na stránce www.seniorskecestovani.cz, kde najdete přehled všech výletů, je možné tam filtrovat podle nástupního místa i podle obtížnosti, které se rozdělily do 3 kategorií. A také je možné výlet zakoupit přímo na místě na výstavišti Flora za pavilionem A v gastrozóně v regionálním informačním centru. Od 1. července do 30. září budou tyto výlety probíhat. Podmínkou je bydliště v Olomouckém kraji, věk od 60 let a že každý může jet jen na jeden zájezd. U vybrané cestovní kanceláře objednalo hejtmanství pro seniory celkem 1700 míst.
což je o 600 míst víc než v loňském roce. A ten zájem byl opět obrovský. Po vlastně 14 dnech prodeje máme dneska prodaných 1150 míst. Největší zájem samozřejmě byl z Olomouce a to bylo především do Šrotových léčebných lázní, Fauna parku v Lípové lázních a Prezincových léčebných lázní. Tento výlet se vyprodal za 40 minut od začátku prodeje. A další byla přečerpávací vodní elektrárna na Dlouhé Stráně, která je už takovou dlouholetou stálicí. Na podporu seniorského cestování Olomoucký kraj vyčlenil 1,5 milionu korun. Díky tomu zaplatí senior za celodenní zájezd jen 200 korun. Má dopravu klimatizovaným autobusem, má služby průvodce, má v ní oběd kompletní, polévka, hlavní chod a nápoj a samozřejmě veškeré vstupy do těch navštívených míst. Mezi novinky letošního roku patří například bunkr v Přáslavicích, což je zajímavá technická památka, nebo střelecký areál Vývové a také bylinkové zahrádky paní Podhorné Naděje v Rodku Konice. Dva výlety se speciálním servisem připravil Olomoucký kraj i pro handicapované. Mají k dispozici dva průvodce, je tam snížená kapacita v tom autobuse a je tam teda jako program koupání v termálních lázních ve Velkých Losinách, včetně obědů a procházky třeba případně.